Počkej, já zkusím pokrovou tvář, jo, takový to. No, to vážně nejde, když koukám na sebe. Jaký to, hej, kámo. Hej, dík za ten lesk. Jo, kámo, jak tak na sebe koukám. Já jsem vážně bledá a ty jsi vážně žlutá. Kámo, měl by si spokojit. Kámo, tohle dáme na FB a skončí svět. Přesně, protože my jsme pořád naživu. A to už je několik dní po skončení světa. A to jsme se ještě i ožrali, do toho i poblili. Několikrát. Jo, a ono pořád nic. Pořád čekáme na ten konec světa. A my to vážně necháme. Vážně. I to já jsem něco zažila, hele. Přesně, i ona něco zažila, teda já ještě před koncem světa, jo, ale ona... To nemusíme rozebírat. Nebudem to rozebírat, jo, ale vážně, konec světa, pořád na ně čekáme. Protože už je 28. ledna. Pořád na ně čekáme. Prosince. Ledna nebo prosince, to máš jednou. Měsíc jako tam, měsíc jako tam. Lidi, kteří hlasají, to mají každý den. Přesně. Nemají v tom vůbec, jako, že pátek, sobota, neděle, víš co? Jako já to chápu. Takže